Když konečně celý okruh po naučné stezce prošli a znovu přišli k výletní hospůdce z druhé strany, mělo už zavřeno a dva pokojíky pro hosty v podkroví jako možnost jejich přenocování už nepřicházely v úvahu. Kateřina se trochu bezradně rozhlédla. Všude už byla neproniknutelná tma, jen před vchodem nad vstupními schody svítila jediná lampa a spoře osvětlovala Kateřinino auto. Kde teď přenocujeme? Domů je to daleko a zde není žádná jiná možnost, vzdychla. Je, přenocujeme v autě, řekl Samuel. V autě? Vozím sice v zimě pořád v kufru deku, kdybych měla poruchu na autě a musela někde v zimě čekat na odvoz. Ale to je málo pro celou noc. No vidíš, to postačí. Jsme dva, zahřejeme se navzájem a vzduch v autě také. A ráno můžeš hned, jak otevřou, dobře posnídat, utěšil jí Samuel. Kateřina souhlasila. Byla unavená, začínala jí být zima a myšlenka na Samuelovo obětí také nebyla k zahození. Uvelebili se v autě, rozhodnutí v něm strávit noc. Samuel ji opravdu těsně k sobě přivinul, starostlivě ji obalil dekou a Kateřina se cítila útulně, v teple a bezpečí. Víš, že to bylo v tom lese nádherné, řekla ještě, a chtělo se jí víc zívat ospalostí, než mluvit. To je dobře, když je někde krásně, tak to tam bylo takové i před námi a bude tak i po nás, řekl jí. Podíval se skrz okno, než se zamřilo jejich dechem. Venku opět začalo sněžit a až těsně k autu přišla zvědavě krásná srna. Já vám všem srdečně děkuji za pozornost a jestli se hned teď nemůžete rozhodnout si nějakou knížku vybrat, mám zde moje kontaktní informace, které si můžete podle libosti vzít a můžete si doma v klidu na mojich webových stránkách celý můj repertoár prohlédnout, eventuálně objednat. Přeji vám příjemný zbytek dne a večera. Děkuji vám. Tady máte nějaké kartičky a tady máte... Jo, tady máte, tady si můžete vybrat a tady si můžete z těch kartiček, kde mám tady všechny moje knihy uvedené a to tak si můžete vybrat, kde je tam... To bylo autorské čtení, to jsou všechno moje knihy vlastně, ne? Vemte si, kolik toho chcete, já jsem si to rozmnožila. Nemáte zač. Jo, a tadyhle jsou taky ještě... No. A tady jsou taky ještě moje kontaktní informace, takže se můžete... Mám mikro Imran. Nemáte zač, já vám přeju eventuálně příjemný poslech, ne? To je pro nás, pro ženy něco, ne? Můžeme přitom dělat domácí práce, ještě poslech. Na nás podívat, my tady budeme tancovat. Jo, kdy? Po čtvrtý hodině. Po čtvrtou pátou. Jo, tak jo, děkuju. Naschledanou.
tady takovej sudeček. To je ono?